Jdeme teda pokračovat v Chant. My jsme v kapitole 4 a teď řešíme tady tuhle ženu. Já si teď nemůžu vzpomenout, jak ona se jmenuje. A Kim. Kim byla tam ta první. My musíme tady natáčet ty krystaly, zabíjet ty potvůrky a tady se nedostaneme, že? Ale Jessku, ale nekopej mi do té myšky. Tak, musíme to tady vyřešit, jak to udělat. Kam a odkud nám jde ta záře z toho krystalu. Tady taky nemůžeme, hele, tak kam můžeme? Můžeme jít sem. Sem nahoru. A tady už jsme byli, si myslím. Se pokračuje v těch drogách, jo? Přesně tak, přesně tak. Hele, neřve to moc, mně se zdá, že mi to tady vyskakuje, že to jako docela řve. Tak já to malé linko stáhnu, jestli to je lepší. Tak řekněte mi, když tak, jestli je to lepší teďka, jestli mě přesto vůbec slyšíte. Máte nějaký tip na hru ze Steamu, která je teď za výhodnou cenu? No, to by mě zajímalo, co kdo poradí. Já nepiju nic, mám dojem, že piju. Máte dojem, že piju? Hele, máme tady tenhle klíč. To není on. Tohle taky není on, tohle taky není on. Asi ten klíč nemáme. A tady nás taky nepustí. Hele, já musím jenom najít, kam mám jít. Oh, tady jsme ještě nebyli, hele. Tady máme promítačku a můžeme si pustit nějaký další film. Máme tady nějaký text. Když si to přečtem. Glory Island není tak špatný. Přesto všechno. Udělali jsme fakt jako velký progres v rituálu. Jo. No, tak Quentin, nějaký Quentin tady byl a pochvaluje si to. A říkal, že to není tak špatný. Takže jim se asi nepodařilo to rozbít jako nám. Jdeš lurkovat? Tak, pustíme si nějaký video, který jsme ještě neviděli. Disciplína, Mimicrawler, Strider a pojďme se podívat na to poslední, co jsme našli. To se nám nejvíc bude asi hodit. Prismic Science uvádí. Welcome. My name is Monroe Anton, founder of Prismic Science. The Prismic community we have created is transcending anything I could have hoped for. Our third eyes have been straining to glimpse through the veil of gloom for a long time now. But this is no veil. It's a locked door. And thanks to my, and my daughter's research, we now have the sacred key to this cosmic gate. Mm-hmm. A goal of Prismic Energy is to plant the seeds of fulfillment rather than delusion. Beyond gloom, the glory. Takže oni přišli na to, jak otevřít to, ten průchod mezi těmi dimenzemi. Jinak ten Countel, když jsem hrál, myslím, že by to bylo vydané na epizody. Ano, bylo. Jsem si tam všimla. Tak, spočíme dolů. My musíme najít nějaký poslední krystal, kde jsme nebyli a kde nám to chybí přetočit. Mě len jsem zkoušel, ak máš ten command. Jo, takhle. Já takhle nevazuju v konverzační diskuzi. Jako v pohodě, ale někdy si úplně nejsem jistá, co ti myslíš, tak se když tak doptám. Tak, pozor. Tady jsme byli vevnitř. Já musím jenom projít to, kde jsme byli a kde jsme nebyli. A co jsme minuli a co jsme neminuli. Tak, tady jsme mohli jít, jo, tady jsme nešli. A přesně tady jsme se měli vydat, abychom došli k dalšímu bodu, který máme přetočit. Tak, tady je nějaký žebřík, pojďme po něm. Počkat, ale tady s tím krystalem jsme asi otačili. A když s ním otočíme, neotáčeli, aha, ten míří úplně někam jinam. Ten musíme dát sem, tak, to je vončo. A teď musíme jít tamhle, protože ten míří úplně někam
Nikam pryč. Tak, to je vončo. To je vončo. Já tady ma nemůžu vylézt? Aha, aha. Ježiš, co to je? No, to si taky říkám, holka. Oh no. Tu potvoru hnusnou, utíkej, nebo pojďme pryč. Hele, může to jít za mnou i mimo to? Ha? Ha? Nemůže. Tak se s tím asi nebudem párat a jdeme pryč, jdeme pokračovat. Haskýde, krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. Je to čarodějnice velká, nebezpečná. Tak, tohle míří někam pryč, takže teď musíme pohnout tady s tímhle krystalem. Musíme pohnout tamhle, takže teď jdeme tamhle. To se nám zmizelo. Byla to potvora, no. Velká potvora. Tak, máme klíč k tomuto? Není to tenhle? Je to tenhle. Super. Otevřeme si další průchod. Pobereme. Tady je nějaká kytka. Tady je nějaká kytka. Oh, Jessko, pozor. Krásný dobrý večer. A Jessica mi zhodila repráček. Tak jsem tam musela běžet. Tak, jdeme zase tady do nějaké zelené zóny. Odplata za vyrušování. Ajajajajajajaj. No, možná jsem ji měla zabít tam, tu potvoru. Teď vypadá, že jich je tady trošku víc. Já se kousek vzdálím, podívám se, jestli nemůžu nastavit nějaký věci tady. Hele, mě zajímá, proč já vždycky, když to zapnu, tak je to prostě hlasitější a hlasitější, i když vůbec nesáhám na hlasitost. Mě zajímalo, čím to je, protože teď se mi zdá, že to zase strašně řve. Odplata za vyrušování, kočka problémová, přesně tak. Já bych potřeba něco jako na zdraví a já nic nemám. Jinak jako umřem. Aha. Aha, tak jsme mrtví. Tak si to dám ještě jednou pro jistotu. Třeba budeme mít plný zdraví. Kočičko moje. Kočičko moje. Morty se hrá se zvukem, když nejsi doma. No asi jo. Mně se to uložilo tady, tak daleko. Jinak Verče 2 oblíbená hra, která definovala jedno z nejdůležitějších slov lidstva. Bude mít pokračování. Daymare 1994 prequel. To nevím, jestli se na to úplně těším. Kde ta potvora? Proč tady teďka nevyskočila? Já chci zničit. Zvířata a streamování nejde moc dohromady, ale jo, už spinka, už je hodňoučka. No prostě chce být se mnou, tak usne tady na stole a jde mi jako co nejblíž. Tak mě má ráda. Já to neotočila, proto tam ta obluda nebyla. Tak ještě jednou zpátky.
To je to. Ta potvora tam teďka nebyla. Protože jsem netočila tady s tímhle. Ještě musíme jít zpátky nahoru. Morty dneska hrál Forzu, jsem docela koukal, jaký má performance. Jsi ho viděl, jo? Před minutou bořila studio a už se spinká, než ji zase vyprovokuješ. Tak je to pořád koťátko. Ale jako ona to nedělá na schvál, ona se prostě jenom pohne a jak se jako protáhne a rozvalí, tak sem tam něco jako se šoupne z toho stolu, no. Jak je veliká už. Není tak zvyklá na to, že je tak jako velká. Pojď, vroučku, pojď. Já potřebuji, aby se zbavil toho zářivýho. Jo, mě to taky něco udělá, aha. To jsem nečekala. Tak je mrtvej. Tak snad nás tam nebude prudit znova, snad se tam znova neobjeví. Doufejme, že to bylo teď, že jsme se s ním vypořádali a po druhý tam nebude. Teda, těch potvor je tu požehnaně, je. Furt se mi zdá, že jako přibývají další a další a další a další a další. Oblíbená byla hodně nadneseně. To teda. Tak schválně, jo? Jestli tady bude znova ta potvůrka, nebo ne. Jsem si říkala, že jako to byla ta, kterou jsme nezabili, že se sem přemístila, tak schválně. Či mě trošku štve, že se mi to neuložilo. No jasně, je tu další. Já jsem se ani nemohla pohnout a už jsem zase mrtvá. No počkat, a nemůžu to... Nemůžu, aha, já můžu jenom sem. Ach jo. Takže v tom případě na něj teďka kašlem, nebudu ho zabíjet a zabijem tam ty. To je na prd. Mrtvá jak tuřín. Ještě hůř. Uhni ty potvoro hnusná. A ne, utíkej holka, utíkej, ať ti neubere život. Tak, proč se mi to neuloží? Hele, já musím najít místo, kde se mi to uloží. My to tady nemusíme dávat 20 000krát dokola, jo? Tak hele, pojďme někam, kde uvidíme, že budeme mít safe, ať prostě nemusíme tam takhle hloupě jít. Zkusíme sem, jestli se nám to tady někde uloží. Já vím, že když jsem tady má nějak probíhala, tak se mi to uložilo. Tak třeba. Tady nemáme ten klíč, já vím, běhám tady úplně zbytečně, tady nemůžeme. Zatím. Čekáme, až se nám tam objeví ikona uložení. Ty kultisti uctívají tyhle potvory. No oni je neuctívají, já si myslím, že ono se to jako propojila ta dimenze, že oni uctívají ty krystaly svoje. Teď budu běhat, dokud se mi neobjeví, že se mi to uložilo.
To je další nějaká potvora, to nechcu. Já mám strašně tam vlezu a budu hnedka mrtvá. Do anything for him. I love him so much. I really think he's in a better place. Jasně. Určitě je na lepším místě. I hope so. Tak, zkusme tady něco vzít. Nevezmeme tady nic, ani uložení, nic, prostě nic. Nothing. To live with the knowledge that you could have made a different choice. No tak asi nám nic nezbývá. Než to prubnout. Se mě naštěstí tento víkend až tak úplně netýká nějaký vařeníčko, protože jak budu pryč, tak to no, tak spíš něco koupím. Lucky you, no. Se dovezme, zase to bude náročný. Hola, hej, krásný dobrý večer, Korby. Krásný dobrý večer, vítej. No, záleží na co máš chuť a na co máš suroviny doma hlavně. Takže, pojďme se podívat, co můžeme udělat. Můžeme udělat ještě jednu výbušninu. Asi bych si vykraftila jednu výbušninu. Tohle bych si vykraftila a víc asi nemůžeme. Ale dáme si k sobě ty výbušniny. Ty výbušniny chci. A chci tohle. Tak, já byl dnes nakoupit suroviny by byly, no? Tak podle toho, co jsi nakoupil. Já si vlastně dneska koupil margotky v bílé čokoládě. Takhle na mě celé odpoledne zapomenout. Máš rohlík, pane Gervante, zkus si dát margotku s rohlíkem. Fakt, já už jsem to tak strašně dlouho neměla, ale co si pamatuju, tak to bylo strašně dobrý. Aspoň kousíček. Já byl dneska nakoupit, tak to ano. Jinak krásný dobrý večer, Korby. Rohlíky nemám, taková škoda. Můj Verčo, ovládej se. Hele, dokud si to neskusil, nevíš. Tak asi to jdem probnout, no. Hele, já to zkusím proběhnout sem. Tady se mi to uložilo naštěstí, tak se tam potom vrátíme. Tady to naštěstí... Aha, tady nemůžu dál, takže já se musím vrátit tam a pohnout s tím krystalem. Ale tady se mi to uložilo. Ještě můžeme jít možná sem. Ne, nemůžeme. Takže musíme tamhle zpátky, jo. Jo, počkejte, já si musím přepnout klávesnici. Aby mi to fungovalo, tak. Boston prohrál 0-2 a ještě to otočil na 3-2 prodloužená. Hádejte, kdo dával vítězný gól, chat. Netuším, já vůbec neznám hokejisty. Teda, jo, jsou to hokejisti. A jako dát si tabulku čokolády na knedlík, to chutná úplně jinak, věř mi. Margotku s rohlíkem jeden intoxikovaný kamarád si na plese namazal na chleba dort, ale margotka s rohlíkem. Hele, dokud jste to neskusili, nemůžete. Hele, čokoláda s rohlíkem je také dobrá. Ale margotka má prostě ještě větší kouzlo. Fakt to zkuste. Z margotky se dobře přibírá, no to věřím, je to samý cukr. Pasťák, to je nějaký hokejista, jo? Já jeden čas jedl rohlík s jogurtem anebo vařenou mrkví, to byl taky dobrý a do dneska žiju, jo? Jako, já si to třeba pamatuju, že jsem si namáčela jako rohlík třeba do jako jogurtu, jako ovocný jogurtu a bylo to taky fajn. Já mám doma uzenou parenicu, tu si nechám na zítra. Pastrňák, ne? Na hranici, ale ne. Říkám, dokud si neskusil, netušíš, jak je to dobrý.
ty jedno sluníčko tady umři. Já ho musím zbavit toho. Au, uteč, holka, uteč. Hej, to, co mě teďka jako seklo? Běž tam a pryč, uf. Je to nepříjemný. Tak, dáme si na ně sůl. Já jim fandím od 7. třídy. Máme ještě něco na srdíčko? Nemáme už nic na srdíčko, no tak to je pěkný. Pozor, to sluníčko už je skoro mrtvý, zablho. To zdechne jak nic, výborně, uf. Tak, máme to vyřešený. A musíme přesunout to na ten další krystal. Aha, pozor, tady ještě něco. To si děláte srandu. Kde to je? Co to je? Mi dalo jako takovou damage, že mě to zabilo. Tomuhle hnusu se říká srdíčko, teda sluníčko, no nevím. No mě to připomíná jak sluníčko. Nejvíc prasárna čokoláda se slaninou, kdo ochutnal, tak ví. Hele, počkat, to tady někdo dával. To vím, že tady někdo říkal, že si něco takového dával. Počkat, mě to taky zabije. Co mi to dělaj? Hele, viděli jste to? Tam jako jenom vejdete a oni vás takhle jako zprasí doslova. Doslova. Devět, devět, deset, vidíte to taky? Mně se dvakrát přičetla devítka. To by mělo být devět, deset, jedenáct. Slanina s čokoládou, to je nějaká univerzální kombinace na ucpání tepen. Umři! Neštvi mě! Hej, to není možný! Já tam ani nic neudělám a oni mě už takhle zabijí? Tož to jděte jako pryč. Tady se hraje natolik, že se umře, to je moc... I když je toho moc, tak je nějaký trest. Ne. To je jen tak, abychom věděli, jak moc je ta hra náročná. Ale já tam prostě vejdu a jsem hnedka jako mrtvá, jo. Co to bylo za zvuk? Něco zvláštního slyšela. To bylo divný. A teda, mám celkem přehled, ale tohle snad vidím poprvé hru, co neznám hru, kterou hraješ. Fakt? The Chant? A ještě tady takhle budu umírat, protože jako, já nevím, oni jdou po mně jak jako slepý po houslích. Mají zamčené dveře, jo, to jsem ještě kontrolovala. Uj.
ready for the mosh pit shot. Krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer přeju. Ahoj Murgule, krásný dobrý večer ti přeju. Vítej. Doufám, že se máš krásně, nádherně a děkuji ti moc za 31 měsíců. Děkuji moc. Děkuji. Říká se jak slepice po flusu. Jo, podezřela zvuky ze sklepánu, nevím. Odkud to bylo? Jinak, Korby, kdyby náhodou si chtěl vědět o té hře víc, tak když napíšeš vykřičník hra, tak tam budeš mít větší info. Tík v oku. Zdá se, že při této pasáži se zdržíme, no já doufám, že moc ne. V lednu to bude víc zvuku, až se kočky v noci budou nudit. Až květnu. Aha, pozor. Už to letí. Oh no, ono je to i tady. Ono je to kdekoliv. Bojím, nechci umřít. V květnu se to rodí. No ale v květnu má teprve Jessinka rok, víš? Jakože v květnu teprve by jako mohla mít koťátka. Teprve. Takže žádný takový dřív ne. Ahoj Charlie, krásný dobrý večer. Co to tady je za potvory? Já zrovna nemám tolik života a tolik se jich tady na mě sejde. Tak to vůbec. Bude, Korby. Já doufám, že bude. Já se na ní strašně moc těším, tak doufám, že všechno bude fungovat a bude šlapat a to jde a to jde. Krásný dobrý, vidím, že tajemný večer jde. Krásný dobrý večer, Charlie. Ještě jednou moc děkuju. Moc děkuju. A co mám dělat? Proč mě tady tyhle potvory takhle doženou a vybuchnou u mě? Já fakt nevím, co jinýho dělat. To je v prčicích. Děkuji moc, Charlie. Děkuji moc za krásný 2 měsíce. Děkuju. Doufám, že se máš skvěle a krásně. A hele, mi to bude muset dávat furt jako dokola. Já nevím, jak to udělat. Jak tady ty potvory zničit. Krásný dobrý večer. Bylo třeba lékárničku, no to jo. Vybuchnou? Nebo nevybuchnou? Proč jsou tam teďka už 3? Děkuji moc za 300 bitů. Tak, jedna umřela. Budu stát tady na kraji, ať z nich můžu vždycky mizet. Mám se krásně, jak Cloud teď hraje zaklínače, tak mě napadlo, že si ho konečně přišlu celý. No to ti doporučuji. To je totiž strašně fajný. Strašně super čtení, hraní, úplně všechno. Aha. Hele, já prostě nepřekonám tady tyhle potvory. Chápete to? Jenže mě nejvíc štve, že když už tomu uteču, tak na mě půjdou ten vláček těch nějakých jako dalších potvůrek a já nevím, jak se tomu vyhnout. Já fakt nevím, jak to zničit. Zkusíme možná tohle potom na ně. Tenhle mi dá vždycky ránu, tou elektrikou.
I když jako nechci, tak mi vždycky dá ránu, jo? Tak a teďka nasměruju tohle a už letí ten vláček. Tam je to nachystaný. Já fakt netuším, co mám dělat. Já jsem úplně v háji. Tak časovaná bomba úplně. Tik-tak, tuk-tok, tuk-tok. Já jdu pryč, já jdu zpátky. Třeba dají pokoj, třeba zmizí. Já myslím, že letí za mnou furt, já je slyším. Já furt slyším tikat. Aha, a dál nedojdu. Jde v pytli. Co mám jako dělat? Já nemám nic na dálku jiného. Já jsem si říkala, že je tím kvečkem jako zabiju. A nezabiju. Já nevím. Já jsem prostě úplně zoufala. Celý tohle zase dokola. Vašku, děkuji moc. Děkuji moc za darovaného sabíka. Tady tihle potvoráci zase dokola. Stále dokola. Já se budu snažit, aby mi neubral život. Tak, tenhle je mrtvej. No jenže mám už málo života a ještě tady ten jeden, ne? Nebo není? Už tady není žádný, jo? Tak pojďme to vyzkoušet znova. Když vlezeme dovnitř? Jo, aha, dovnitř mě to nepustí. Uhněte, zdechněte. Já prostě musím nějak zničit. Kolik jich tady je, ale? Umřete! Nějaký potvory, vybuchující, tikací. Ještě nějaká? Ještě tamhle jedna. Pojď sem, ty potvoro. Kde seš? Kde je ta mrška? Už jsou všechny pryč? Nejsou! To tady jako pořád budou lítat asi, ale mě to dovnitř vlastně nepustí. Oh my god, co to je? Je to žev. Co proti tomu může dělat? Ještě na to prd vidím. Ahoj Fiky, krásný dobrý večer. A jinak Vašku, děkuji moc za dalšího darovaného sabíka pro Vavraka. Děkuji moc za darovaného druhýho už sabíka teďka. Děkuji. Ochranný kouzla nemám, já mám jenom útočný. Takže I think I'm done. Takže teď jsme na tom dobře, jo?
Takže teď můžeme užít sem a můžeme to konečně otočit. Dobrý, tak jo, tak to bylo všechno, uf. Děkuji moc ještě jednou za ty darované sabíky. Tak, teď můžeme jít... Ne, tady ne. Dobře, tak teď můžeme jít sem. Máme další film. Doufám, že tady bude nějaký život a že se nám to hlavně uloží. Záchod, koupelna. A zní to docela nechutně, co se tady ozývá. Tak, jsme v nějaký koupelně. Jo, a dostali jsme zbraň. To znamená, že můžeme útočit. Hele, já nevím, jestli to mám uložený, já doufám, že jo. Já doufám, že jak se mi zabila, že se mi to uložilo. Chceme to tady vyčistit od těch kytiček. A tím pádem se nám tady něco dalšího otevře. Máme tady nějaký dopis? Já jsem to nestihla přečíst. A klíček, yes, to je od těch chybějících dveří. Tady je zase nějaký neboštík, který to nevydržel a umřel na posteli. Oh, počkat, to jsou co? To jsou dveře? S kostočtvercem? Kam to asi vede? Aspoň si vytrénovala ten pravý hák. No. Už mám takovej dobrý, že už dám všechno. Začínám bláznit tady z tohohle místa, kde jsme. Proč se žádná z těch žen k nám nepřipojí? Nutí mě to zlomit mu nos, pokaždé, když otevře pusu, když promluví. Nebyl moc nadšenej. Tak jako bydlet na jednom místě s x dalšíma lidma vás asi trošku jako unaví. Děkuji moc za ten hype train, který se nám rozjel. Tak, tady to zapneme tady a myslím si, že už to bude poslední, ne? Už se to vrací směrem k tomu a... Hele, počkejte, můžeme jít zkrátkou dolů. My si tady spustili žebřík. A že už to jde zpátky k tomu velkému majáku. Ještě jsme tady ale neprošli všechno, protože máme klíč odsud. Ten novej. Takže pojďme sem. A ještě tam nemáme jedny ty dveře. Ne, to jsou oni. Jo, my jsme to prošli takhle zvenku dovnitř. Já už vidím, kde jsme. Jsme v kuchyni. No určitě dáš všetko, ak si živo, dáš život na maximum, lebo zatím je to běda. Že víš jak, já už toho moc nemám. Hele, tady mám zase zprávu od Quentina. Takže dochází mídlo. Jsou na tom docela špatně. No jo, Jessica. Musím si ji vyfotit, jak chrápe na tom stole. To nestálo za řeč. Jsi ten hype train, ale stálo. Já děkuji moc za všechno. Co tady padlo? Tak si dáme něco dobrého, když jsme v kuchyni, Verčo. Hele, a co by si zdal? Já jsem dneska tak... přežraná, když já už bych si nedala vůbec, ale vůbec nic. Já budu ráda, když budu mít zítra chuť k jídlu. Yes. Takže, budeme točit posledním majáčkem. Oh my god. To bylo tak easy. Takže mojich 20 000 smrtí bylo zbytečných.
zadarmo chutná nejvíc. A to nebylo jenom kvůli tomu, že to bylo zadarmo, ale protože to bylo fakt jako vynikající. Fakt jako vynikající. Nebyly zbytečné, pobavily, no nevím. Tak to jsme s tím Twitchem, mobil mi neukazuje Hype Train a ankety a PS mě neposílá na raidy. Až takhle, Ali. Mobil ti to takhle celý rozbíjí, že ti to nefunguje úplně správně. To je škoda, škoda, škoda. Takže teď se asi můžeme vrátit do toho majáku. Bychom se měli vrátit zpátky, ne? Za ní. Ha, ha, ne, tak kam? Kam teď? Co teď? To směřuje, směřuje to, aha, pozor! Už to vidím. Tady tenhle ještě musíme přesměrovat. Proč jsem si toho nevšimla, že míří úplně někam dopryč? Great. You did it. What now? We still need to connect the second beam to the lighthouse. Second beam? Jo, ještě tady z té druhé strany. Jessica, dej tu nožičku pryč. Ježiš, to byl vtip, ty se vždycky takhle ohradíš, ale nejde. Tady už jsme byli. Tak jak se dostaneme k tomu druhému paprsku? Tamhle, nahoře je. Ale jak se dostaneme tamhle nahoru? Musíme se nějak dostat tamhle nahoru. Nebyly tady ještě, počkejte, nebyly tady ještě někde dveře. Jak se dostat k tomu druhému, který nám míří zatím úplně někam jako pryč. Ahoj Sole, krásný dobrý večer. No v prvé řadě, ak si chcem dát něco, tak kuchyně musí být čistá. To je jako správný přístup. Tamhle ten, tamhle musíme, no. A jenže kama, kudy má se tam dostaneme. Odkud tam půjdem? Nikde nahoře na tom kopci. Jsem zmatený a asi přejdu na TikTok, až ztratím ovládání pozornosti na 30 vteřin. Tohle je von, že? Počkej, jsem zmatený a asi přejdu na TikTok, až ztratím ovládání pozornosti na 30 vteřin. Ježiš, to je ten koník. Kama nebo kunai? Kama. Aha, počkat, tady jsme byli. Tak my musíme tamhle a to musíme teda taky projít přes ně a nahoru. Už jsou tady tři, no tak to je pěkný. Čtyři! Vy potvory potvorácký. A teď mě tady uvěznili, že já nemám kam jít. Tak, pojďme, kašlem na ně. Rychle projdem dál. Nemáme už nic na uzdravení. A musíme se dostat prostě dál. Já si možná změním tohle a možná si změním tohle. Pojďme radši nahoru. Já sem nemůžu, tak půjdem nahoru. Slyšeli jste ten zvuk? Něco velkého tady asi je? Jo, to půjdeme ještě přes několik lokací. Zase jsou tady ty vybuchující stvůry. Nesmí k nám doletět ani jedna, jinak jsme vybuchli. Tak tuhle stranu máme vyčištěnou. Teď musíme tuhle. Rychle! No, tak jsme v háji. Rychle! Uf. My jsme úplně rozprskli potvory. Uf. Jo, ale počkat, ještě to musíme nasměrovat správně na ten krystal. No a teď musíme nějakým
stylem dojít dolů a přejít vedle. Hele, já se tady můžu schovat. Nemůžu třeba skočit, abych se těm potvůrkám vyhla. Mě zabijou. Nebo možná můžeme jít někam jinama. Ale můžeme jít někam jinama. Třeba nějakou zkratku. Vašku, děkuji moc za darovaného sobíka pro Davida. Děkuji moc. Děkuji moc. Konečně doma dneska. Jsem se ho lekla. No, co to tady je? Já nechci být mrtvá. Puste mě. Puste mě, vy potvory jedny. Oni mě nepustí nikam. Jinak než, že musím zabít. Už jsou mrtví. Uf. Uf. Jsme nějaký prasečárně. Fujky. Jak tam lozí ty mouchy. Nechutný. Jinak Vašku, děkuji moc za dalšího darovaného sobíka. Děkuji moc. Děkuji moc. Děkuji moc. Tam je kytka. Naštěstí ona mi neubírá život, ale jenom mě ničí moji hlavu. Tak, už to předposlední snad. Já se ještě napiju. Je to nechutný. Počkat, víc jak 50% jídla pro pracovníky je hovězí a vepřové. Jo, a oni jsou jako vegetariáni, tam někdo. Ale valí do nich jako vepřové a hovězí. Tak, kde jsme? Tady máme... Máme tady něco na zdravíčko, máme tady zázvor a teď můžeme jít ven. Můžeme jít tady naštěstí s krátkou. Velkou s krátkou. Hele, tady. Já vím, že jsme někde něco nechávali, že jsme měli plný inventář. Vašku, zdravím a ještě jednou děkuji moc. Já taky. Tak, pozor. Máme tady další, poslední. Ten už jde snad do toho majáku. Je to tak. Je to tak. Tak, a co se teďka stane? To jsem teda zvědavá. Bychom vytvořili nějaký obrazec mega. No, to udělala celou dobu jenom kvůli tomu svýmu jakože synovi. Oh no. Don't do anything. I'll be right there. No, tak to už si myslím, že už tam budeme docela pozdě. Ta vypadá, no to jo. Ona lítá. Ajaj, už je prokletá. Ta vypadá teprve. A je to tu. Taká dosekaná. Dopálená, dobytá. Ne, toho nechcem. Ne. To není tvoje dítě, ty potvoru jedna. Thank you.
Aha, počkat, ona něco udělala. Dáme asi tohle a chtěla jsem dát, budeme dávat, dáme ten výbuch, zkusíme ten výbuch, ne? Kde je? Kde je? Kam šla? Kam šla? My každopádně musíme stát tady na tom kruhu, protože to nám dobírá naše zdraví. Můžeme si s tím pobrat tady surky. Už, do prkínka! Jak mám zničit tohle? To je pěkná podpásovka. Já musím jít asi tamhle nahoru k tomu krystalu. A mířit s tím krystalem? Myslíte, že to mám rozbít? Některý ke mně doletí, některý nestihnu zničit. Když už začnou zářit, tak už je to v pytli. Ještě něco? Flee. Flee the crouching the crystal is grown. Nevím, jestli chápu dobře, co mám jako udělat. Máme jít asi za ní, že? Už je tu, ona šla za náma. Jsme mrtví. Poštářová bitva mezi holkama. My jsme mrtví. Tak ale aspoň vím, že mám... Ty potvoro, jedna, vyškubu ti vlasy, vyškrábu ti oči. Tak to bývá, ne? Jako poštářová bitva. Tak, pojďme. Ona mi to teďka říkala. Použij nejbližší reflektor a já co mám dělat? Co jako mám dělat? Kde, co se děje? Like a mother. Tak, to už bylo všechno, ne? Aha, ještě mi u mě nějaká potvora vybuchla. Ne, ještě, aha, pozor, oni jdou ještě nějaký další. Tak počkat. Vybuchni. Like a mother. Defeat Maya. Já bych ji ráda jako zabila. Where is my baby? They're hiding him from me. Use undamaged reflektor. Tak zkusíme tenhle, já nevím, který je nerozbitý. Ale zkusíme jiný. Ne, že tam ten se rozbil. Just give me a chance. I can save you.
Tak. Už to budou všechny. Ale my proti tomu budeme bojovat. My se nechceme nechat tak blbě zabít. Nechceme zachránit. My tě chceme zabít, Majo. A utíkej, utíkej, Jess. Kolik toho vydrží ta potvora? Pozor, pozor. Já tím teda chci bojovat. My umřem. Umři, Majo, umři. Fakt jako umři. Ne. Není tady něco na zdraví? Nevypadá. Umři! Where is my baby? Your baby is dead! Je mrtvá! To nám vyšlo úplně za 5 vteřin 12. Mám moc tuhý kořínek, jo. Zabila vyškrábanýma vlasama, narvanýma do vyškrábaných očí. Tračí gumítky, chápu. Ona se trošku jako pomátla. To si myslí, že je její dítě? No tak to nevím teda. Nothing can tear us apart now. Potřebujeme ten její drahokam, nebo ten její krystal. Ahoj, Bumsov, to je krásný dobrý večer. No jí to zabilo. No jí to propíchlo, ta kytka. To je pěkná bestie. A jak se letí pryč prostě. Jen tak. A my si vezmeme krystal, že? Nic jiného, co bychom mohli udělat. You're going to drown here too. A je pryč. Adela ještě nevečeřila, no doslova. Ahoj Petr, krásný dobrý večer, ozývám se po delší době neaktivity, protože po velice dlouhé době jsme šli celý týden, ale od příštího týdne se jde jen 4x a já jdu 3x, protože v pátek mám poslední dovolenou, wow. To byl masakr, musím se z toho jít opláchnout, no ona by měla asi taky se opláchnout, už vypadá hodně zprzněně. Tak máme Moldavit a Transformation and Spiritual Awakening. Smotr. Takže to... Tak to uvidíme, no. Tak co teď? Return to Hana. Takže musíme se vrátit k Haně. Hele, Jessinko. Kočka točka. Kočka točka. Kočka, točka. Tak jdeme se opláchnout spolu, ušetříme vodu. Tak já ti ji tam pošlu, jo?
Nebyl jsem tu, protože to vyšlo na noční, šli jsme jen pětkrát, no. Tyjo, to musí být záhul po tak dlouhý době mít jako celý týden, Petrus. Musí to být velký záhul. Tak, teď si myslím, že bychom mohli jít sem. Jo, my tady můžeme cestovat, ale ještě to zkusíme projít. Tady totiž něco určitě bude. Kamero třes byl, no jo, Česka se tady válí. Česka dělá kočku točku. Ale tady něco leží. Tady něco máme. Olej jsme našli. A jdeme do nějaký jeskyně. Tak, máme na to tady nějaký symbol máme. Máme tady klíček. Pane German, taky přeji hezký večer. Davide, čauky. Tak, jdem. Jak se přetočila ta kamera na ní, to bylo divný. Můžeme jít tam nebo tam, tak pojďme asi sem zpátky. Tady jsme to vlastně předtím obcházeli, ale teď to tady vypadá nějak jinak. Teď vypadá, že tady všechno zase zavřený. A nevybraný, tak jak to bylo předtím. Jessica, nedělej, nebo dostaneš ban i rola. Budeš vykázaná, Jessica. To je zajímavé, jak slyšíme ty jejich myšlenky, že? I když jako už jsme je zlikvidovali všechno, tak slyšíme pořád jako to, co se jim honí v hlavě a proč se obvinujou, protože na tomhle ostrově byl každý, kdo měl jako špatný svědomí, protože provedl něco, nebo se jemu stalo něco jako velice zlého, nepříjemného. Víš třeba, že tahle umřelo dítě, té, za kterou hrajeme my, tak umřela sestra a podobně. Já furt, že mezerníkem přeskakuju a tady to funguje Ečkem. To zní nepěkně. Každý je tady s nějakou jako... Pak něčím, čím se tady chtěl vyléčit, proto šli tady na ty rituály a na tady ty seance. Ale místo toho, aby se vyléčili... Tak jim to přineslo jako ještě větší jako nepříjemnosti. Já nevím, jestli jdu dobře, já jsem měla spíš použít ten teleport za mě. Oh no. Kolik tady těch potvor je? To jsou nějací zombíci. Fuj, ti mě tahají někam do pekla. Už tam budem? Já doufám, že jdu dobře. Že nejdu někam dál. Při nejhorším dojdeme k dalšímu místu, kde se budeme moct portnout. Kde to jsme? My jdeme tou nejdelší cestou, jakou jsme mohli. No nevadí. Nevadí. Je, nový emoji, moc pěkný. Dívejte tohle, hnus. Taková cesta hamby. Jo, jo, udělala jsem ho, no. Už byla třeba, Petrus, už byla třeba. A Jessku tady zařadíme. Když mi teďka tady chrápe na stole, občas přepek s kamerou a zapojuje se do streamu, tak občas bylo třeba, nebo už bylo třeba jí tady zapojit. Já za chvilku začnu panikařit. Já už mám úplně jako, můj mozek je úplně jako vysílen. Proč já jdu fakt jako tou nejhorší cestou? Vzdej to! No, nevzdáme to. Zkusíme zůstat tady chvilku, ať nepanikaří a to. A ještě když se jako hlavní postava jmenuje Jazz, že? Tak předtím jsme se tady vlastně nedostali.
Tak, a už jsme tady, musíme najít Hanu. A bude. Kam šla ta Hana? Kde ji najdem? Jako tohle téma se mi moc líbí, špatný trip může člověku zničit život, jen to zakomponování je trochu nedomyšlený. Ale jako prolnutí se těch různých jako dimenzí je docela zajímavý. A je tady furt. Tak, Hana bude další na řadě, kterou budeme muset asi zlikvidovat. Vidí rudý měsíc. A pak bude poslední ten náš vůdce sekty. Thank God you're back. Fialový krystal, ten je taky krásný. Where's Maya? Je pryč. She's gone. Oh God. For Sunny. Then Maya. We're gonna die too, aren't we? No. We are going to do whatever it takes to stay alive. You talk to Tyler? Can we do the ritual? Tyler's being so weird. Takže Tyler bude další? He said his prism can be used to control the gloom. He said we have to use Monroe's mask, but what is that? And what do? He won't say, he just yells. Aha. Takže on toho možná chce zneužít. Are you sure? You have to be careful how you approach him. He can be very sensitive. Aha, tak teď to buď můžeme pokazit, anebo... Nebo... Tahle je strašně příjemná slečna. Doufám, že Hanu nebudeme muset zabíjet. Dnes tu nejsou moji kolegové. No, myslím si, že jsem žádnýho neviděla. Hele, je 11 hodin, no. Tak půjdeme ještě za Tylerem a uvidíme. Zvláštní mimika na tu grafiku. Trošičku, no. Trošičku, jo. I meant to ask you, are you and Tyler, you know, together? It's complicated, but aha. Basically yes. Takže jsou really pár, ale jako je to komplikované. Oh, I never thought it would end up like this. Yeah, no kidding. But we'll get through it. Ale my to zvládneme, no doufejme. Tak, Tylere, ahoj. No, a jak s ním můžu Tyler, mluvit? We need to talk. Ach, can't tak pozor. You see trying to think? What do you want? Chci, co chci. Tyler, come out of there. I'm not going anywhere with you. You've already gotten two people killed. Hannah, why are you letting Jess run rampant like this? You're right. She's just a bit stressed. Don't worry about it. It's just been so crazy recently. Jess, see if you can find the prism. Me, you know? Cože? Vemte si pro boha boty. Ne, oni musí být souznění s přírodou. Bez botiček. It's complicated. Jasný. She's actually trying to help. Her friend almost died. You were saying there's a lot of pressure on you. 2 milion. Oh, Sony dal 2 miliony. Hana 1,2. Yoga income $12,000 za rok. Sony byl docela bohatý, ty brďo. Jeho rodina měla 25 milionů, který mohli dát, nebo měli. Wow. Sony byl hodně prachatý, tak už víme, proč ho tam měl. Perform, jo, takže tady má nějaký, jak udělat ten rituál. Tak, tady je to zase, jo, tady je to s tím... A on na ně má nějaký věci. Že ví, že jí umřelo Maji, že umřelo dítě, nemá žádné peníze. Že odpuštění. Hana, basic... 1,2 milionů má ve svěřeneckém fondu. Affection sex. Kim je psycho. Má zlost proti Jess? No, na Jess má určitě. A Jess? Aha, může mít spojitost na investory, takže on o ní víc neví, jenom že má mrtvou sestru. Cool. Tak, musíme být potichu. Musíme být potichu. Vezmeme tady červený krystal a mizíme. Jaký tady má bordel? Naprostej. Takhle se žije v příspěvkové organizaci, no? Prostě chtěla z nich vydindat peníze. S zámínkou, jako tady
vyčištění čaker a všeho možného. Jinak Murgule, krásný dobrý večer ještě jednou a děkuji moc předtím ještě. Co? Tyler, I'll be back soon. I promise. Jess, jo. We should get going. Jo. Come with me. Jdeme pryč. Did you get the prism? Yeah, I have it. He's gonna jak be tam? Pissed. Jo, on nevíde ven, on se jenom steká zatím. We have to get the mask. It's at the old commune. The old commune? What's that? There used to be another group here. In the 70s, they lived in a commune. Tady žila další skupina, to už ale víme. Did the note say anything about me? Yeah, doormat and $1.2 million trust fund. Musíme ji nechat projít, jinak by tam prostě nevlezla. My zalagovali trošičku. Takže teď víme o tom. Aha, takže měla fakt jako špatný rozchod a on jí pomohl. Aha. Ano, my tam nemůžeme. Ajaj. It's called the Spirit Trail. Tyler said he came up this way to get the mask, but some creature drove him back. Just listen on your radio. I'll let you know when I get there. Takže Hana je další. Pomohl, no právě, pomohl. Tak my musíme jít na Spirit Trail. Tak, pokud jsou ty ženský z Kalifornie, tak na tyhle seance jezdí rády, tak by i prachy mohly kápnout, jo? Tam asi i hodně peněz mají, to je pravda. A jsi to moc neusnadnila to podlézt. Trošku jsem jí tam zašprajcovala. Pomohl, no přesně, pomohl. Přesně tak. Trošičku, no, trošičku. Tak, vezmu si tohle. Jdeme tady zabít toho koníka. Ujo, pojď. On si totiž hraje na koně, jo? Má velký krk. A běhá jako kůň. Je to koň? Tak, pojď. Šup. Zapálíme tě. Na mě. Ne. Tady je moje prokletí. Rychle. Utíkej. Just. Nesekej. Utíkej. Oh my god. Mě honí moje vlastní mrtvá sestra. My musíme utéct mojí vlastní mrtvý sestře. Huf. Hey, Jess, you there? Yeah. Jo. Proboha. Ještě horší, že jo, než jsi představovala. Myslím, že Tyler jsi využil všechno. Nemůžu říct, jak moc jsi cared, ale jsi definitivně byl velmi kvůli. Jsem sorry, že jsem tě, Jess. Jo, to je to, co jsem dělal. Oh my god, my mind. Tak, jdeme... No. Kašlem na to. Tady nejdem. Tam asi budem muset jít, ale asi not now. Tak, máme něco na vyléčení se? Nemáme. Musíme počkat, až nám trošku jako stoupne hlava. Hele, já si tady zamedituju. Budeme pokračovat dál. Co to je za strom? Ten je nějaký divnej. Tak, můžeme jít do červené zóny. Tak počkat, tady je Shalvey, není. Aha. Everyone listening to you. Everyone doing. Mu to stouplo na hlavu. Já mám chuť podívat se díky streamu na dokument o Jonestown nebo o Waco. To byly nějaký kulty? Tam se možná blbě, ale já tady ty jména moc neznám. To jsou takový ty jako co skončili špatně? All right, Hannah. I'm here at the Spirit Trail. Why is there so much static? I shouldn't leave Hannah. Neměli jsme ji opustit, no hele, ona tam vlezla první, my za to nemůžem. Není tady něco schovaného?
Takže tady je to ještě po té bývalé sektě, ale pěkný to tady měli. A dívejte, v jakém lese. To jsou sekvoje, ne? Podle tloušťky toho stromu. Tamhle to je stoprocentně nějaká sekvoje. Nádherný. Já to tady prošmejdím, pak se na to pořádně podíváme. Jako megastrom. Ale Kalifornie, no? No. Potřebovali bychom nějaký kytičky na zdraví. Tady nic není, není. Tak jdeme dál. Koněmut, ano. Bylo to hodně špatně. Tak, tady asi někoho musíme zničit? Aha. Tak náš účel je, aby rozstřelil ty dveře. Co je invincible? Ne to? Nerozbitný? Zničil další krystal a potřebujeme ještě, aby to rozbil jednou a my můžeme utéct. Nebo umřít. Hele, tak zdoláme ještě tady tohodle a asi pro dnešek končíme. Nezničitelný, jo, jo, jo. Myslela jsem si to. Tak, počkat, můžeme to změnit na tohle. Oh, grasps. Škoda, že nemáme nic na zdraví. Se bude končit, ano, za chviličku. Zkusíme ještě jeden, dva pokusy, třeba doufám, že ho zničíme. Pak budem pomaličku končit. Jakož zítra jedu pryč. A musím se trošičku vyspat, tak... tak malým zdravím a s tak silným nepřítelem to bude hodně, no. Aha, tak to jú, no. Tak už došlo víno, tak není nic na zdraví. No, víno došlo už velice brzo dneska. Velice brzo. Ale bylo vynikající. Měla jsem nějaký polosladký a bylo to sladký jako cecek. Pak jako úplně šíleně sladký. Ale dobrý. Ale už nevím, co to bylo. Myslíš rychlý špunty? Ne, bylo to... No ale já potřebuji, abys to jako střílel na druhou stranu. Já vinu stejně nerozumím, potřebuji... No. Tak, teď to asi rozbil. My potřebujeme, aby... Myslíte, že už tam můžeme proběhnout? Ne. A teď už jo? Teď už tam můžeme proběhnout. Výborně. Tady snad za náma nepůjde. Tak. Jsi tady vítán, jsi speciální. Rozumíme ti. Aha. Okay. Tahle maska je pro tebe posvátná. A to je jako ten prism, co jsme dostali, ten krystal, je to pro tebe čočka, abys viděl jako že pravdu. Vypij posvátný čaj, no to jsme viděli, co se stalo, když vypil posvátný čaj. Hele, pojďme se podívat, jestli tady není teda něco na zdraví. To je ten jeho prapraděda. To je ten jeho pradědeček. No jo, ale kde je ta maska? Tady jsou ty masky, ale to jsou nějaký jiný. Tak se pojďme vydat tady dál do lesa. Ale už to asi dokončíme. Děsinko. Děsinka už asi taky jde spinkat, nebo spíš ona se probrala, ale půjde znova spinkat.
No, já vínu stejně nerozumím, poznám akorát červené a bílé, to moje rozlišovací schopnosti končí. A ještě jakože sladké, suché, nebo jako když je to kyselé, tak je to suché většinou a podobně. Posilí imunitu, dal jsem si grog s citrónem. Pěkný. Pěkná kombinace. Ale tak teď se mi to uložilo, tak já si myslím, že asi pro dnešek budeme končit. Je 11:15 a já půjdu rovnou to zalomit. Jinak kaktusy, děkuji moc za follow. Teď vidím, že jsi mi dal follow. Ještě růžové víno je. Jo, ještě růžový. Takže pro dnešek končíme s the chant.